Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal dneska na pozápasové tuzemské konferenci, po zápasu NH Ostrava a Kingspan Královští Sokoly Hradec Králové. Poprosím kouče domácího týmu Petra Bálinta o zhodnocení zápasu. Zápas byl polčasu. První z naší strany katastrofální, aj útok, aj obraně. Všechno začalo v obraně, řekli jsme si, jak chceme bránit. Vůbec jsme nebránili s takovou energií, jak jsme si řekli, nebyl tam tak na míč. V podstatě oni si hráli to, co potřebovali, si posouvali míčem tam, kam potřebovali. Měli spoustu otevřených střel, které proměňovali a to je zvedalo. Nás to naopak pokládalo dolů, v šatni jsme museli dát trošku vítr. Druhý polčas začal ještě ne až tak energii, jak jsme chtěli. Nicméně v obraně jsme se zlepšili, podrželi jsme pět minut v podstatě bez koše. I když skorovat se nám nepodařilo jednoduchým koši, to, co jsme chtěli. Pak to přišlo, dotáhli jsme se, chtěli jsme hrát dál, mají okolnosti, které v tom zápase byly a dneska musím říct, že dneska zrovna video nám moc nepomohlo, protože za egalového stavu, respektive za stavu minus 2, kdy jsme dali trojku a byli jsme v celkem rytmu, tak pět minut se sledoval video, soupeř měl čas si oddechnout, to jsou čtyři timeouty. Takže říkám, dneska nám video nepomohlo. Nicméně nic více, my jsme ztratili absolutně koncepci, poslední dvě minuty, tolik chyb, kolik jsme udělali, to neudělali žáci. To jsou ztráty, nesmyslné ztráty, zase jsme začali chodit pomalu, přestal se nám posouvat míč, chtěli jsme něco pořád vymyslet, ale ne v nějaké kontinuitě, v nějaké flow. Takže závěr znovu v rytmu prvního polčasu, co samozřejmě soupeř u mě využil. Já musím pochválit za dnešní výkon Vočího, který sice taky začal špatně, ale pak se chytnul a vnesl do toho energii. Ten, který to startoval a mladého Kevina Týmla, který odehrál skvělé utkání. V podstatě to byli ty dva, který do toho vnesli bojovnost, nasazení, rychlost a najednou jsme byli úplně jiným týmem. Takže samozřejmě velká pochvala těmhle dvom, ale zase musím zpětně říct, že hodně těmhle dvom pomohlo to, že jsme začali bránit druhý počas. Že jsme udělali pár zisků, udělali jsme dobrou obranu a tím pádem jsme mohli hrát. Kdyby jsme dostali pořád koše, tak asi ta obrana pokračovala tak, jak byla první počas, tak asi bychom se tam nedostali, kam jsme se dostali. Takže obrovská škoda, ale já myslím, že zasloužené vítězství Hradce, hlavně na ten první počas, který oni hráli, aby jsme nehráli. Takže my máme na čem pracovat, máme o čem mluvit, pokud si hráči uvědomí, co se od nich čeká a co se od nich chce, tak to bude dobré, pokud ne, budeme hrát takhle, jak je to skoro s každým soupeřem, protože ten basketbal, který jsme dneska předali první poučas, se už dávno nehraje a tímhle způsobem nebudeme hrát. Děkuju.